Takže čaute lidi, zdraví vás Rulanov. Takže v této sérii Minecraftu budeme ničit barak, protože si ho chci předělat, protože se mi extrémně nelíbí. A jdem ho předělávat, no. Ale já chci ho předělat jenom tady k této části, že já tady předělám tuto část a tady k tomu to zničím. Jo, takže nic extra, no. Ještě jedno patro. Sklo se taky zničí. Máme tady další sklo. Ne. Ničíme. Ty batboxy je co, jak se ty máš zase. Dobře. No, aha. To je super. To je hodně. To je hodně úplně dobře. Hej, zkus zadat, kolik mám uhlí. Nevím, stáku 2? Ne. Já ho mám 6. 6 stáků? 6 jenom uhlí jako. Aha. A jo, já ho mám už plný inventář skoro. Se ho jdu vyčistit. Nepotřebné věci. Nice. Takhle. Počkej, já se dám rukopis. Už tady. Tady jsou minerály, tady jsou horniny a tady nevím, co bude. No, to už mi bude stačit. Jdem to zase vytěžit. Bude to trvat, nevím kolik. To kdo se k nám... Aha, je tak. Máme tady 7, tak... Takže já musím jít zpátky domů. Aha, to je hodně. To je dobré. Já se vytěžím i tu podlahu. To je nejvíc nutná práce, co dělám v Minecraftu. Já si prostě nemám rád přestavovat baraky, protože než si ho zničím, tak to bude tolik času. No, super, já ještě chcípnu. Víte, jak já ještě chcípnu, teda. Mám. Jsem doma. Dobře, ty... Co já? Sletěl. No, nekecej fakt. Já jsem zase sletěl. Jo, můžu takhle. Chceš mi pomoct? Jako když jsem chtěl ty stromy nesovalo, díky tam dudečka. Jo, aha, tak dík.
jsme si trošku linku zahrali ještě. Takže se má dřevo jako ready. Čekám, než to opadne sapling. No ty vole. Jo, mám sapling, první, vakace je sapling. A další sapling. RIP je můj barák. Co to pro boha má znamená? Ne. Mám 3 saplingy z toho jednoho stromu. Aha, se vyplatí, co? Tak čtvrtý. Chvilku tato zahradka už asi chcípne. Už čtvrtý a tohle se poslední. Takže jdu, ne, tak mám 5 saplingů. Takže jdu podle. Takže tak si pěkně zasadíme tu zahrádku. Tak já ještě projdu do lesa. Hele, tak jakože už to začíná být trošku lepší, ale furt to je takové hnusné. Já to, no, tak teďka jenom dělat a dělat. Mákat. Počkej, já to nebudu asi. Ještě 2 vrstvy mě zbývají. Chleba. Když to máš je AFK, tak jakože... To co? Kámo, mně se to zas buguje. Nebo mám zase špatnou Wi-Fi. Ne! Takže už to máme aspoň zadělané. Hej, to máš mega dobrou smrt. Já si jdu craftit už se... Já jsem našel opuštěný portál! Kámo, proč to mám zase na 4? No, aha, tak je to tak. Kámo, zase našel opuštěný portál! No way!
A tak jakože já už asi to video budu končit, takže ještě tady možná trošku pohraju a pak vám to natočím všechno, takže mějte se pěkně, krásně a čau.